Já jsem kompletní noob, když to přijde k stavění v Minecraftu. A dneska jsem tady na Hypixel Build Battlech. Co by se mohlo špatného stát? Takže, jaký chceme téma? Aquarium, jellyfish, paint, hamster. Hamster, chceme hamster. Školní autobus. Oh. Bro! Ach bože, to vypadá hrozně. Ach jo, nestihl jsem. No, jsem cooked. Dám tomu good, vypadá to moc jako vlak. Ne, to je moje. Ach jo. OK, mám nějaký pixel art. Jsem kreativní, dávám tomu epic. Jak jako legendary, to jsem nedal. A to jsem myslel, že moje je špatný. Tyjo, lidi prostě neumí stavět autobusy. Co to je? Proč to má dřevěnou střechu? Super cool. Kámo, proč všechno to děláte dřevěný? Fuj. Moc velký okno a moc malý. Kámo, proč každý na to dává dřevo? To kazí. To je divný. Wow. OK, mám pocit, že to je trochu jako britský, ale nemám tomu good. Kámo, další dřevo? Ne. Jo, zaslouží si. Dobrá, takže piráti, katapult, list, ptáček a peníze. Dáme ptáček. Peníze, no tak nic. OK, nevypadá to nejlíp, ale no, bude to muset takhle být. Takže, OK, tohle je docela dobrý, dám tomu epic. Mám pocit, že by se do toho dalo dát trochu víc námahy, takže OK. Wow, OK, tak tohle je legendary. To je skvělý, jak to mohl někdo stihnout? Wow, tohle je taky jak mohl někdo stihnout, to je taky legendary. No tak je to podobný mému, takže dám tomu good. Je to mé. OK, tohle je hodně funny, takže dám tomu legendary. Dám tomu OK. Co je OK, to je panka, to je docela cool. Dám tomu epic. Jo, to je moje. Ach jo, tak hrozný. Samozřejmě, toho si zasloužil vyhrát. Takže bazén, farmers market, helikoptéra, paint a barbecue. Dám to helikoptéru, protože to je můj kamarád. Ale vypadá to, že to tak nedopadne. Takže bazén, OK.
rychle. Tohle. A nestihl jsem. Dobře, tohle myslím, že máš šanci. OK, tohle je cool, dám to na epic. Oh, wow, tohle je cool, ale nemám pocit, že je to úplně jako to bazén, ale i tak mu dám epic. Dám tomu mech. Fuj, použil přízu. Super. OK, tohle je dost dobrý memu, ale lepší, dám tomu good. Tak, snad to je něco lepšího. Tohle je taky docela to podobný, ale horší, takže dáme. OK, mohl bych použít pravou vodu, takže to dám OK. OK, tohle je cool. Dám good. Asi nevím, asi OK. Wow, tohle je cool, má to vodopád, dám to epic. OK, samozřejmě, že tohle bylo 11 hráčů a moje umístění bylo 10. Kámo!